To je to Final Three, jak se říká. Ve Final Three máme Kolibříky, Guns N' Roses a Sedmičku. Takže první kolo. Vy jste si tam dali i GoPro, jo? No, si docela věříte, musím říct. Tak jo. Radši. Takže, pozor. Takže, 3, 2, 1, teď! A GoPro nám bohužel postupuje. A ne, pozor! Tady to je ale opravdu napínavý. Myslím, že tady někdo přijde o GoPro, to vypadá. Jestli přijede i GoPro, nemáte ani tohle. Pozor, Kolibříci, to vypadá na první pro, ale ne, zabrali, Kolibříci zabrali, dej po GoPro, pozor, a je to tam! První bod získávají Guns N' Roses. Tak jo. Co mějte si dozadu. Takže, druhý semifinál. Takže jsme nachystaný. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Nadšený, že? Takže, nejsilnější z nejsilnějších, teď se k tomu schyluje. To si vůbec neumím představit. Dámy a pánové, takže teď 7, 6, je to velký finále. 4, 3, je to tak. Sedmička, a ne, vypadá to teď pro Guns N' Roses, ne, už zase pro sedmičku. Teď vede o 10 cm sedmička, o 30 cm sedmička, o metr, sedmička to vypadá, že zvítězí, a už to pozor, jedno tam!